Čus, já jsem zpátky s novým videem a dneska jsem po delší době vytáhnul svoje endurko, protože v poslední době to byly pořád samý bikeparky, takže jsem se těšil, že si pořádně taky zašlapu zase. A dneska jsem navíc vyrazil na lokalitu, kterou jsem docela dlouho opomíjel a je to odsaď vlastně moje úplně první video, takže těším se, že to tady pojezdím a myslím si, že to bude dobrý, tak jdem na to. No a podle cedule tady za mnou byste mohli poznat, že jsem na rychlebských stezkách. Já jsem tady byl v podstatě zatím jenom jednou, ale video jsem tady tehdy nedělal. A to ježdění si myslím, že je tady velmi unikátní, co se týče našich končin, takže těším se na to, protože jsou tady tyhle ty velký kameny, takový trošku do trialova věci a to jsou samozřejmě záležitosti, které i mě hodně baví. Takže teďka už jsme nahoře, vyjeli jsme celý ten velký stoupák. Jsme nad trailem, který se jmenuje Tyris, jeden z těch těžších tady, takže půjdeme do toho rovnou z ostra a jdeme jezdit. Dobrý, tak jdem? Jo. Dobré. Tak jdem do toho, pojezdit toho Tyrise, já si to moc nepamatuju. Matěj přede mnou to tady má trošku najetý, tak uvidíme, jestli mu budu stačit. Jo, a tohle je fakt pěkný, ty velký kameny, to se u nás v podstatě moc nevidí. Yes. Mega. Vatáž. A tohle to jsou vlastně ty dva úplně snad největší kameny, které tady na celých rychlebech jsou. Takže začali jsme hnedka takhle z ostra. Yes. Tady nevím kam. Samozřejmě, když jsme tady u toho úplně největšího kamenu tady za mnou, tak toho využijem. Kluci ještě vyběhli nahoru, sjedou si to, ukážem vám vlastně, jak opravdu prudký to je, protože věřím, že z toho pohledu, z toho hrudníku nebo z hlavy to asi nevypadá tak, ale je to fakt skoro stěna. Tak to byla rychlá vložka, využili jsme toho, že tady na těch velkých kamenech se tam dá docela dobře vracet a teďka budeme pokračovat dál. Vím, že toho tady ještě spoustu zajímavého, takže těším se na to a jdeme jezdit dál. A vůbec nevím, kde skončím, ale tak jedem. Doufám, že ne nikde mimo trail. Jo, tohle je fakt pěkný. Tady ty velký kameny, to je prostě super. To musím říct, že mě jako starýho trialistu jako hodně baví a bude toho víc. O, pěkný, pěkná džibovačka. Ty nebole. Jsi démon. Tohle to si pamatuju, že ty trefovačky tady byly, tak počkej. Jedu. O, tady k tomu stromu. Nic moc. OK. Tak, přebírám vedoucí pozici pelotonu. Jo, tohle fakt můžu. To je super. O, tady dobrá hranka. Tady se to asi dal přes ten kámen, nevadí. Mega dobrý. Yes. Čo?
To byla dobrota. To byla jako... To mě chutnalo. To bylo dobrý. Hledám teďka takovou rychlou technickou vsuvku. A to s tím, že pořád platí slevový kód na Dirťáka Rose Bikes The Bruce v obou těch verzích výbavy. Takže pokud máte zájem o tohle z toho Dirťáka, na kterým samozřejmě jezdím i já, tak teďka můžete ušetřit nějaký peníze. Všechno k tomu kódu bude v popisku pod videem. A my jedeme na další trail. No a tady za mnou už je vjezd na další trail, takzvaný Jestřáb, a to si myslím, že z mých zkušeností, když jsem tady byl minule, že to je asi možná úplně nejlepší trail, který tady v Rychlebech mají. Takže na tohle se hodně těším. Tady je spoustu zajímavých věcí, tak doufám, že nás něco úplně nepřekvapí a nevykolejí z toho trailu někam do lesa. Takže Jestřáb. Jak dělá Jestřáb? Jo, to bylo víc jako Jestřáb. Ty kráso! To mě trošku překvapilo. Tak tady něco do Trialova. Hoši! Barbra skoro kolize. Ty úzký lávečky, to zavání Kanadou úplně. Takzvaně severní pobřeží, nebo jen očor. Musím říct, že jsem si to pamatoval jenom tak velmi matně a že je to fakt zábavný. Tohle jako je super ježdění. Jdeš? Tak jeď, tak dále. A pokračujeme. Druhá část je Střába. Tenhle ten trail je navíc i docela dlouhej. Takže tady si ty srandy člověk užije fakt hodně. Dobrej předěláček. Tohle musím říct, že je super, že na takovýmhle technickým trailu je i trošku té rychlosti a toho flowu. Tomu určitě přidává ještě. Ty kráso, tak ty jsi byl třeba milimetr od kraje. Tohle to dává teda. O tomhle ví, jak už jsme mluvili. Stejně. Lehkej převod. Klasický člověk jde do kopce a pak z kopce si nepřehodí. Pomalu se blížíme na konec toho Jestřába. Fakt tenhle ten trail super nabízí úplně všechno. Techniku, nějaký rychlejší úseky i nějaký výšlap. Jako fakt výživný. Hoši, to bylo dobré.
Tak jo, my máme doježděno, už jsme zpátky tady dole na základně a já musím říct, že jsem si to ježdění dneska strašně užil, že to byla docela vítaná, příjemná změna a pokud máte rádi takovýhle technický endurový ježdění, tak tohle to místo je rozhodně jedno z nejlepších u nás. Pro mě teda to bylo takový první větší nebo intenzivnější seznámení s touhle lokalitou. Určitě tady nejsem naposledy, protože, jak jsem říkal, hrozně mě to bavilo a jsem tam vytáhnout endurko a pojezdit něco trošku techničtějšího, má tak něco do sebe. Tak jo, to už je z toho videa úplně všechno, já doufám, že vás to bavilo a budu se těšit zase příště na viděnou. Mějte se pěkně a čus!